Ondro, než jsme viděli skvělý zápas, ve kterém padlo hodně gólů, jaci byli dnes finní soupeři? Tak rozhodně nám jako stačili, nebo jako stačili, byli v některých pasážích i lepší. Myslím si, že jsme odehráli výborný zápas. Menší výpadek ve druhé třetině, ale myslím si, že ve třetí třetině se to zase vrátilo, ta naše hra, kterou jsme si říkali na začátku, a se štěstím na konci jsme to nakonec zvládli. Mluvil jsi o výpadku na začátku druhé třetiny, co přesně se stalo? Jednalo se o ztrátu koncentrace? Myslím si, že jo, protože byla tam taková ta menší chuť jako nehrát, že jsme vlastně spíš hráli na balonku, pak jsme trošičku bali jsme se hrát u nich v pásmu, a to si myslím, že jakoby je nakoplo a začali hrát oni víc do nás. A dostali jsme nějaký góly, ale potom, jak jsem říkal, ve třetí třetině se to vrátilo. Třetí třetina teda byla rozhodující. Co bylo hlavním klíčem k tomuto vítězství, i když těsnému? Tak určitě tlak do brány, si myslím, protože v poslední třetině vlastně jsme všechno sypali do brány. No a vlastně padly tam nějaký góly a to si myslím, že rozhodlo. Ty osobně pocházíš z nedalekého Ústí, máš nějaký vzkaz pro fanoušky? Jo, tak sledujte dál a určitě to bude ještě zajímavý.